Ahoj, ahoj. Moje jméno je Honza Utekal a doopravdy se vám můžu přiznat, já jsem se zapomněl naučit text, co mám dneska říkat, proto to dneska bude čistá improvizace. Máme tady opravdu unikátní výrobek od japonského výrobce Sony Xperia 7 Days Max. Jedná se tedy o revoluční novinku od tohto výrobce. Proto se tedy budu dneska správat velice divně a budu mu nosit rukavice, jak můžete vidět. Takže doopravdy krabička je velice pěkně zabalené, to všechno to je uvnitř. Takže já přejdu k obsahu balení. Ty papíry se mi trošku hýbou, nevadí. Takže samozřejmě jako první tady máme nabíječku, velice zajímavá. Pak tady máme, podívám se co, vypadá to na sluchátka. Takže Sony opět dává svoje štědrejší balení. A takže to máme dále. No a to už je jenom samotný 7 Days Max. Takže tohle necháme stranou. A vlastně teď se podíváme na design tohohle kovového zařízení. Máme tady konkrétně hnědé zbarvení, pětipalcovou Full HD display a samozřejmě ještě nějaké doplňky, ke kterým se ještě jenom dostaneme. Vypadá doopravdy stylovo, designovo. Co bych ještě k tomu řekl k designu, takže tady máme klasické uzamykací tlačítko, tady máme regulaci hlasitosti a tady samozřejmě nějaký port pro nabíjení, můžeme si ho i vyzkoušet, takže jo, funguje, možno když ho tam více zarazíme, tak to bude i nabíjet. Dále tady máme ten jack, můžeme okamžitě vyzkoušet, tady někde bude ta díra, já to teď tak úplně náhodně zapichnu, jo, jede to. Tak ty papíry jsem už teda doopravdy dost poposouval. Promiňte mi, já mám trošku nádchu a proto rýmu. Takže jak jsem řekl, už k designu nemám co říct a tedy podíváme se, co se ukrývá uvnitř tohoto velmi špičkového zařízení. Já ho teď můžu takhle odomknout. To odemykací tlačítko je opravdu divně, protože se nachází přímo u jacku. Proto se vám to může někdy plést, nevadí. Je to takový designový prvek a samozřejmě pod časem si na to zvyknete. A už ho máme zapnutý. Ještě jsem chtěl vzpomenout tady tu kameru o velikosti 50 megapixelů. Full HD, 4K a nahrává vo Full HD. Tady máme přednou kameru, která má 20 megapixelů. To je o něco hůř, ale pořád to potěší. Co se skrývá pod vnějškem tohoto zařízení? Je to samozřejmě výkonný procesor 2,2 GHz s taktem a je to 8jádrový. Anjelič octa-core. Jako můžete vidět, na první pohled se v něm skrývá grafická karta velice zajímavá. Takže jak můžete vidět už na displeji, karta, která se v něm nachází, je doopravdy zajímavá. Co jsem ještě nevzpomenul, je úložný prostor o velikosti 32 GB. To je doopravdy mnoho a z boku se dá ještě dát SIM karta, která bude moct být až 128 GB, která se ještě nevyrábí. Velkost je až 128 GB, možno si rozšířit o SIM kartu, kterou zasenete přímo tady. Pak jsem si donesl ještě na srovnání takhle výrobok od Monte Snack. To se asi čítá snack, ale to je jiné. Pak tady můžeme vidět, že tohle je o mnoho tenší a nekompaktní, ale tohle vám ukážeme v jiných recenzích. Takže základní výbava tohohle telefonu je doopravdy špičková. Můžeme tady vidět Keynote Numbers Pages, to jsou věci od Apple. Tohle to asi skopírovalo nějak z nějaké hackerské stránky, nevadí.
Pak tady máme správy, volát a ešte nejaké drobnosti, ktoré sú zbytečné. Napríklad taká Wi-Fi. Dále samozrejme Bluetooth podporuje 3G, 4G, 5G, 6G, 7G, 8G, 9G a dokonce i 10G. Takže tenhle telefon doopravdy myslel i na budúcnosť. Môžeme vidieť klasické tlačítko na fotografovaní, ktoré sú mimochodem veľmi ostré. Môžete takhle fotiť a vodotesnosť je opravdu špičková. Činí sa to IP128 proti vode a IP500 proti prachu. To je dokonalé, prach sa vám tam nedostane, voda. IP128 je známo tým, že vydrží až do hĺbky 11 000 metrov pod hladinou vody. Môžete s ním teda chodiť dopravdy hocikam. Takže, co som ešte zabudol říct? Dobrá. Takže poslední, co som vám chcel ukázať, je odolnosť voči nárazu. Tu si ukážeme jednoduchým testem, napríklad. Vidíte? Je to dokonale flexibilní, takže sa to opäť vráti do pôvodného stavu. A to je pro dnes všechno, dámy a pánové. A dúfam, že si pozřete i naše ďalší video, ktoré iste natočíme, protože my sme totálni blázni. Takže, mějte se.